Jaro se konečně objevilo i v Praze a každému vyneslo jiné radosti. Těm nejmenším důležité stavební problémy na písku, těm větším turnaj v kuličkách, těm ještě větším první jarní schůzku a Jiřímu Mikovi také první ligový fotbalový zápas. Spolu s Frantou Maškem budou dnes hrát oba dorostenci poprvé v dresu ligového Spartaku Sokolovo, a to hned proti tradičnímu soupeři pražskému Dynamu. Dvacet 000 diváků bylo zvědavo, jestli se po příchodu dvou mladých posil rozproudí nová krev v žilách pražského Spartaku. Začátek zápasu tomu nasvědčoval. Zvláště 18letý Mašek znamenal veliké nebezpečí pro branku Dynama. V 10. minutě připravil Mašek pěknou příležitost Krausovi. Ostrá střela, dolejší mu padá míč z rukou a Mašek střílí svou první ligovou branku. Sokolovo vede 1-0. Ale potom Spartakovci povolili. Dynamo se dostávalo dopředu krátkými přihrávkami a v obraně Sokolova se objevily vážné mezery. Brankář Čtvrtníček tentokrát dobře nechytal. Po první střele Vlasáka vůbec nešel. Dynamo vyrovnalo na 1-1. A v zápětí další hrubá chyba. Vysoký míč vypadl Čtvrtníčkovi z rukou a Hercík zajistil Dynamu vítězství. Fotbalové jaro je tedy konečně tady. Ale obě mužstva i s mladými posilami se budou muset ještě hodně snažit, aby svým slavným jménům nedělala hanbu.